pa tady pláče. Tady pa tu pláče. Vy jste nešťastný, oni vás tu zavřeli do pokojíčku. Ježiši Maria. Potřebovali vytřít teď. No jo, dopa to na mě dělá oči. Karmenka. Strašný neštěstí, viď? Vidějáku. Co? Co mi povíš k tomu? No nemůžu tě pustit teďko. Klifíček se uklidnil už. To víš, jo, ty jsi naše holka hladová. Ještě vydržte chviličku.